Počkej, mají čisto. to nemůžete fotit. A ty jsou si s panem Makem, jak mají krásně. To taky bude Hej, tak vás to taky co mu napsali, jak je to krásně čistý. Vážený pane Machu, jelikož jsme si vzali váš výklad k srdci, vstávali jsme dnes již v 6:30, místo tradičního času 7:15, abychom mohli vše napravit. Pevně věříme, že budete s úklidem spokojen. Váš oblíbený pokoj číslo 5. Paní vychovatelku tam hlavně měj. To Ne, to jsou plný. bordeláři první. Ne. Ty ne? Nevyrážuje od pásy každý ráno. Každý ráno jednou za měsíc. Jo, to jsem minus. První 7 měsíců. Já bych kontroloval i nějaký jiný pokoje. Kontroloval jiný pokoje taky. Kontroloval čtyřku třeba. Já jsem nic nemám. Já mám kolik kontroly bych udělal. A Kolik tam je, ty vole, tady nejsou. ale to je odpadák, já to neznám. Všichni rozstělovat. Dáme to je odpadák, to bylo všichni špinavý. A jak mi to přišla? Jak to přišla? Je to možné? Já to přišla. Já budu přišla do toho. Vídej, že se vás opracoval. Čeho?